Čau, čau, čau! Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. Vítám vás na dnešním streamu společně s Jakubem. Čau! Nazdar lidi, nazdar, nazdar! Doufám, že máte stejně dobrou vánoční náladu jako my teď, tady v GTAčku aspoň. Když se podíváte pozorně, tak nevidíte pouze jednoho tučňáka, ale... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, ne, ne, no prostě hodně tučňáků. Mám jich tam hodně, člověče, a když se kouknu na tebe, tak ty tam máš nějak moc ponožek na sobě, ne? Ale jo, gameři, tak gameři ponožky jako jsou máš, důležitý, že jo? Musím říct, že máš hodně ponožek na sobě, ale jako, chceš busky? Ty jsi nemohl nějakou tu ponožku dát na nohy? Hele, tak trošku na frajírka to máme, že jo? I ty seš jako takhle tam nechoď, bosej. Tam nechoď, tam to studí, kámo. Tam to studí. Ale ty jsi zvyklý, ty seš tučňák. No to jo, ale jako i tak je to blbý. Dívej se. Vymřej. No. Chytej. Se chceš koulovat, jo, takhle na začátku. Tenhle update je super, to mám na GTAčku hrozně rád. Vždycky v zimě. Je tady hromada sněhu, tyjo, koulovačky. A, trefil jsem tě, ne? Ne, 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 neboj, netrefil. Já tady mám skrýš, své auto. Chceš se vsadit, kdo dřív trefí toho druhýho? My se jako s Javem a Skelem rádi sázíme. Vedle. Jinak je zdravíte v chatu, taky vás zdravím, vítejte. Au, doufám, že máte pití a všechno připraveno. Nějaké pitíčka. To tě úplně složilo. Mně už nejde vzít koule. Já tě s tím můžu jí zabít dokonce. Jako asi bys mohl, no. Už mám půlku životu, tak toho nechej. Ty au. Kráso, úplně knockout, kámo, téměř. Ne, ty jak házíš, počkej. mohli bychom se nejdřív svést pro moje nové auto, které mám. A asi víš kam? To. Nebo ti to pro jistotu označím. Ty jo, mám to nějak potichu, tu hru. Ještě si to mám trošku víc nahlas. Kaš, já to po cestě zčeknu na streamu. Jinak čau lidi, zdravím vás všechny v chatu taky. Jo, hru jsem měl celkem potišku, no, ale dobrý už. Já si myslím, že to můžu dát, počkej, ještě víc. Já to pak čeknu. Lidi, řekněte, zda to je v pohodě, nebo zda to je moc nahlas, ale já si myslím, že takhle to bude takový jako, tak jako rád, že ty auta neřvou nějak extrémně, ale je to krásně slyšet, tyjo. Tyjo, jako hnedka takhle na začátku musím říct, že to streamování mega chybělo. Wow! A... my jsme měli v plánu tady ten heist streamovat už třeba tak jako před týdnem. Nejvíc dávno. No, ale já jsem prostě nemohl sehnat lidi, to prostě bylo nemožný. Vůbec jako všichni neměli čas a tak. Naštěstí teďka aspoň jako Jakub může, tak jsem to chtěl stihnout do těch Vánoc, takže o těch Vánocích to snad jako zvládneme všechno, jinak vypíšete, že to je v pohodě, že to je dobrý, takže to jsem rád. Jinak máme tady dva nové členy, Tlustej Steve a Myška Flašarová, děkuju. Takže vítejte. Teďka už máme jenom jeden typ členství, už se to nebude měnit, bude jenom jeden typ. Ještě plánuju víc výhod, nějaký speciální soutěže, potom pro ty členy to bude v lednu. Už mám připravený nějaký věci, ale to nechci o tom teďka úplně jako to rozebírat a mluvit to tam zbytečně, teďka mě teď zajímá GTAčko. Ale jenom abych to jako zlehka zmínil. Jo a tady je mimochodem moje garáž, tady mám Batmobil, ale to já nechci, já chci to nový auto a potom... s tím novým autem pojedeme na ty hejsty. Myslím si, že to auto bude asi víc nahoře. Počkáš tam? Před barákem Jakube? Jo, jsem venku, čekám. To je, myslím si, že tady to. Ale... jak lidi, komu se líbí update GTAčku, ten vánoční. Zase máme všude sníh.
A jako dost to klouže, musím říct. My budeme trošičku znevýhodněni na tom hejstu, jestli tam bude sníh, ale bude to sranda, podle mě. Bude to sranda. No, to jo. Bude to zajímavý. A další člen, David no, Videos, děkuju. Co říkáš na moje nový auto? Růžovoučka, jo. No. Máš jediný štěstí, že se to hodí k té mojí modré. Já vám ho ukážu, kde se dá koupit. Je to v Legendary. A je to tohle. Oni tady přidali poměrně dost. Tady to jsem si ještě nekupoval, tady to taky ne. To mi připomíná hrozně moc BMW. Kvůli těm světlům, jak to tady udělali, jako X4, 5, něco takovýho. Prostě to vypadá jak bavorák, i ten, no, i ten nárazník, to je prostě jasný BMW, to SUVčko. Podobný jsem fotil na Instagram, jak zajímavě parkovalo u nákupáku. Vím, že ještě nahodím vánoční atmosféru, jo, stůj, měj no. Se. Slyšel jsi to? A teďka nevím, měl jsem tady dva zvuky. Jo, můžeš znovu ještě? Cože, takhle ti hraje auto? Já jsem si dal tenhle horn. Tak to je dobrý, to je dobrý. Jsou tam tři, můžeš si potom taky vybrat, až budeš tunit tady tohle. Okej. Okay. To je taky super, že oni fakt přidali jakoby vánoční věci, jak oblečení, tak zvuky. Myslím, že na zbraních jsou nějaký vánoční skin, je to super. Tak je. Ještě budeme muset doladit to upozornění. Ono to špatně posouvá text, ale nevím, zda jste si všimli. Ale na začátku vlastně streamu jsem měl takhle pěkný odpočet. A potom mám ještě takhle jako scénu, když bude nějaká pauzička nebo něco. A takhle potom hra. Snad se vám to líbí, protože jsme to s grafikem připravovali hrozně dlouho. A myslím si, že to vypadá dobře. Jo, teďka to tam dokonce vyskočilo Dominik. A potom ještě mám novýho člena, který se jmenuje Game Roof Merch. Teď jsem ho viděl na streamu, jak se tam objevil. Jo. Jo, teďka tam, jak se mění ty scény, teďka to tam ukazuje. Jo, jo. A potom jsem dostal super samolepku z Dojem od Vejland 123, tebe znám, zdravím tě, děkuju, děkuju. Využiju to na pitíčka, ale ne moc, jo, zase se to jako nesmí přehánět, takže díky Vejland za krásnou samolepku z Dojem a 200. Tak, no a já jdu teďka tunit, Jakube, a potom pojedeme za tím Lestrem a jdeme na přípravu, jak jsme slíbili. Čekám na tvůj výtvor. Já musím asi hnedka změnit tu barvu, nevím proč jsem tam zaklik růžovou. Jo, vlastně vím proč, já jsem chtěl to auto hnedka poznat. Jo, tak. Jo, tady ten spoiler se mi jako hodně líbí, ale... Tak tuň, já budu sledovat chat zatím. Já si změním hnedka ty barvy. Přemýšlím jaký. Jinak nevíte lidi, co je tady to jako za auto, nebo jakýmu autu je tady to podobný ve skutečnosti, jestli to není jako Ferrari, mně to trošku přijde, že to je do Ferrari, ale možná si jenom myslím, že to jde do Ferrari. Má to jako podobný ten tady znak, nebo ne? Ne, Ferrari má jenom koně, to je Porsche si to pletu. Mně to připomíná takový. Něco jiného, jak se to jmenuje, sakryš? No uvidíme, jdu to přebarvit, tohle to je hrozný. Tak, a my musíme dát metalickou. O, kámo, já si asi udělám fialový auto. Fialový, jo? Hmm. Tak to budeš se mnou ladit taky, to je dobrý. Přijde mi to taková McLaren, jako zajímavá jo, barva. McLaren. Už tam někdo napsal, McLaren mi to připomíná hrozně. Jo? Hmm. To je jako, to, co jsem si myslel. Jako hodně lidí tam píše Ferrari, ale McLaren mi to fakt připomínalo bez toho spoileru, co jsem dával, teda bez toho spotku. To je hustý, no. Jako pro mě to auto McLaren je úplně v jiný cenový kategorii. Není to jako nic, co bych si já mohl pořídit, takže ani jako nechci zjišťovat, jak ty auta vypadají a prohlížet, jestli mi rozumíš. No počkej, takže Ferrari je v tvojí cenové kategorii, jo? No, Ferrari úplně ne, ale tak jako Ferrari každý zná, že jo? Ty jo, ale... McLaren mi to připomíná. Tohle je dobrý. Někdo píše Ferrari 2010. Kámo, tak jako fakt, nevím, zda to je pěkná jako barva.
Ale... Vidím, jak tam máš tu modrou s těma růžovýma proužkama. Teďka momentálně. Nebo růžový proužek dole a nahoře máš střechu. Ne, ono se mi to nemění, celý, že? Ono se mi to celý změní, já jsem chtěl změnit tu barvu a... Prej je to Porsche, tak to, tomu nevěřím, to nevypadá ani trošku jak Porsche. Když tak ten chat teďka sleduj. Sleduju. Hodně tam bylo Ferrari, ale shoduje se tam hodně lidí se mnou, že to je McLaren, je to dobrý, já si myslím lidi, že to je McLaren. No, možná vypadá se to dá jako poznat Lambo. Podle toho zadku toho auta víc třeba. Jako Lambo to trošku možná vypadalo ze předu. Jak někdo, tam má ty moje máma. Bože. Ale mně to teda připadalo spíš jak ten předek. Přesněji spodek předku mi to připadalo jak Lambo, ale ten Aventador, nebo jak je to SUVčko. Ale jinak jako vůbec mi to Lambo nepřipomíná. Ale jo, to bude McLaren, jako hovado. Přesně tak. Game nebude vánoční stream? No a myslím, že trošičku vánoční je tenhle, čeječe, chlapci. Docela jo, tady ten je hodně vánoční. O Vánocích streamovat nemůžu. A nevím, jako asi by to šlo někdy, ale tyhle Vánoce určitě nechci streamovat o Vánocích. To spíš jako chci užívat pohodu a klid. Klídek a tabáček. A u gamera to bude klídek a pitíčko. Jo, jo. Zdarec. Aha, dochází bylo to mění barvy. Více lidí, zdravíme vás lidi. Gamer momentálně tuní. Můžeme tomu říkat McLarena novýho, který je nově přidaný do GTAčka k heistům. A lidi jsou tady fakt hustý heisty přidaný nový, spojený s kasínem. A my se na ně dneska připravujeme a vydáme se na první misi a budeme to splnit. Plus je tady vánoční event. Mm-hmm. Máme všude snížek, takže to bude zajímavé. Těšíte se na Vánoce, ty krásu, kdo by se netěšil, čeječi. I když jako, věřím, že jsou lidi, co se netěší, ale většina se určitě těší. Kamo, já jsem si říkal, co mi to tady mění za barvu a to je jenom takhle ta niť, to prošití tady okolo, ne? Když je úplně jako střecha, ne? Takovej detail, ne vevnitř, počkej, až to uvidíš, tak dáme třeba takhle lehce do bíla. No a jo, já tu střechu můžu dát i karbonovou, ale to se mi nelíbí až tak moc. Karbon se mi strašně přestal líbit, mně se líbil karbon, když to GTAčko jako bylo venku a tak. A pak jak to měli všichni na těch autech, tak se mi to úplně nelíbí už. Nevím proč. Někdo tam napsal, pojďte dát 50 000 lajků. OK lidi, tak jo, běžte na to. Slovit se nebudu. Samozřejmě budu rád za like, ale hlavně budu raději, když se vám bude líbit tady ten stream, no. A za odběr taky. No a ty kola bych tam dal jako trošku jiný. Jo, tyhle jsou fajn, akorát je obarvíme, tyhle vypadají dobře. Já mám hrozně rád tady tyhle ty vypouklý kola, který jdou vlastně jako zevnitř ven. A ještě změníme barvu. Ohohoho. Tyjo, tak hnedka první barva, co jsem tam dal a už to vypadalo hrozně jako tunersky. Tunersky. Jo. Ale ty kola tam má pěkný, ty, co jsi tam měl před chvilkou, takový ty tenky. Tyjo, se vždycky leknu, jak to tady cinkne. Co ti cinkne? Upozornění, alerty. V hlavě? Ne. Za chvilku to všechno přečtu. Jenom si chci vylepšit to auto. Tak. Dejte 240 000 likes. Mhm, pěkně. Tak jo. Kouř si dám asi červený. Takovej netypický k tomu, ale... Gamer a Gubo, přeji vám hezké Vánoce. To je od tebe, milé, děkuji. Taky díky. My vám taky přejem, lidi, krásný Vánoce. Nevím, kdo to psal, už jsem to zdrhlo ten... No jo, on ten čo docela letí, no. Todd Bro Trains, jo, ať mu dám shoutout. Děkujem, chlapči, děkujem.
Jo, aha, tady to je vylepšení toho motoru. Jakub, máš rád gamera? Ne, nemám ho rád, a jenom s ním streamuju, víš to. Kámo, výfuk ze střechy víceméně, takhle tady vzadu za kufrem, ne? Dáš si srandu? To je hrozný, to vypadá jak továrna. Kámo, kolik to auto stálo? Ježišmarja. Tohle je teda jako hrozný, nebo jako takhle, chápu, že se to někomu může líbit, ale já bych se cítil, že řídím parník. To prostě má ten já to ještě nevidím na tom streamu, rychle. No tak to uvidí za chvíli, to se neboj. Nevím, to se mi jako těžce nelíbí, kámo, to je hrozný. Já už to vidím. Že? Takový komíny, ty vole. To je jako když řídíš parník úplně. Jo, taková to je pěkný. Jezdící továrnička, no. Kámo. Tak teď jsem si opravil auto, abych ho neměl špinavý. Jediná nevýhoda updateu s autama tady je ta, že chvilku jedete v tom sněhu a hnedka ho máte špinavý. To mi vůbec nelubí. Tak, já už to auto mám téměř hotový. Ježiš, ještě polepy tady jsou, ale jako tam asi nic dávat nebudu. Mně se líbí, jak je krásně čistý. Italská vlajka. Jako na Lambo si hrajou takhle. I když tady ty bílí se mi líbí, jsou fajn. Dobře, beru zpět, polep jsem tam dal jenom tak jako trošku. A já už to mám hotový. Co na to říkáš? Tak pojď ven. Ale sleduj. Wow. Jsem ti chtěl ukázat, ježišmarja, co jsem to řekl. Chtěl jsem ti ukázat kouř z pneumatik. Vidím, že ho tam máš takový hnědobílej, no. No, to je asi, hele, sníh, no, nakonec teda. Oh, ten pruh? Kámo, to jsem, já jsem měl hrozně rád takový autičko jedno, když jsem byl malej, já taky jsem tam měl bílej pruh a modrý auto. Super. Jsem rád, že jsi nedal parník. Nemám, parník nemám. A jinak se můžeš podívat na ty čárky, teďka tam jsou krásně vidět, jsou takový diamantový. Nechci rušit. Víš, jako v tom dole interiéru. Jako. Jo. Takový proužky tam jsou všude. A okay, výfuk jako. Mám samozřejmě 4, čím víc výfuků, tím rychlejší auto. Takže nemám parník, mám prostě 4 výfuky vzadu. Já se to musím posvítit taky. Ale je pěkný, kámo, to auto. S tímhle se budou dělat hejsty, i když s tím, co máš, ty asi líp, ale... No, já musím říct, že jsme se celkem sladili jako barevně. Jo, máš hodně podobný jako barvy a tak, takže to je super. Tak. Tak jo. Kamaráde, jdeme na to. Jo, ještě přečtu členy. Teďka nevím, u koho jsem přesně skončil, ale mám tady Dominika, Barčála, Recnou, Jonda Ime. Sabinka Poláková, díky za členy, potom Tomík 7, díky za samolepku, Moniko taky děkuju, potom ještě Honza Šipák, další 2 samolepky, Jáchym Bareš a člen Terry Potter. Takže děkuju a my teďka pojedeme za tím lestrem doprava a jdeme na ty hejsty. Tady to byla taková ta část před tou hlavní částí streamu. A teď, když už se za chvilku podíváš na auto, tak ho vezmu celý špinavý. Jo. Tak ukáž, jak to máš rychlý game, že jedu za tebou. A další člen do Jerino Gameru, kamarád, čau. Záznam bude určitě. To už je klasa. Wow. Zatím jsem nenaboural, ono ten na tom sněhu docela ovladatelný, v pohodě auto. Jo. Tady to vezmu s kratkou. Jo, tak ne. Se tady spavnulo auto nějak přede mnou, hlad. Tak já jsem se trošku rozsekal teda. Já úplně v pohodě zatím. Mně se spavnulo auto přede mnou teď, ne? Bylo to úplně milé, překvapení. Už tam skoro jsem. Ale klouže ti to taky, ne? To bylo pro efekt. Jo, jsem viděl na mapě, jak se ta tvoje šípka začala točit. Ticho. Já teď taky. Počkej, než mě srazíš.
Já bych k tobě nastoupil do auta a že bys tam jako přijel, aby se to když tak aktivovalo mě i tobě jako stejně. Je to u těch laviček, co je vpravo. No, já tady mám to Elko taky, já jsem mu přijímal ten hovor. Tak. Oh yeah. Yes, startuje na to. Tak si sedneme na tu lavičku, nebo já sedím na zemi? Jo, sedím na lavičce teďka, jde ke mně Lester. Jo, ke mně taky, takže každý to asi vidí zvlášť. Kde seš teďka? Povídám si s Lestrem. Bez to je. Cože? Bez to je. Jo jo. Taky dobrý. To budeme mít asi stejný. Ta kočka tam vzadu slyšel zí. Nejlepší na tom je to, jak se na ní prostě kouká kámo sušenka, ne? A u tebe tučňák. Kouká na zobák. Mám roztomilé očka? Už ukazuješ telefon, Gamer? Jo jo. Lester je nějaký zděšený. To já vždy ukazuju telefon, víš, vždycky řeknu, hele koukej, já mám iPhone. Bacha, Asiati už jsou tady. Ajajaj, kámo, to nevíš nic dobrého. Nejlépe oblékaná žena v Číně, tady můžete vidět. Miss Chang has come to Los Santos to deal with a regrettable incident. Oh, let me guess. The Diamond Casino and Resort? You upset that Thornton Duggan muscled you out? My older brother was in charge. He was taken advantage of. Yeah, well, private equity money's always gonna try to screw you, lady. You wanna talk to a lawyer, not us. You misunderstand. I don't want the casino back. I want them to wish they never heard of it. How so? You're going to rob it. And why would we do that? Aside from the vault stuffed with cash and different guest consignments every week, there's the challenge. Better security than anything you've ever seen. A truly dynamic and adaptive system. No offense, Miss Chang, but every job I've ever done was impossible. Until I did it. Perhaps. But do you know what? They told me you were the best in the business. And it only took me 5 minutes to comb your cell. Maybe I'm a little stale, but I'm not coming out of retirement every time some new money sink opens up. I'm gonna need more of a reason. Then maybe you do it for me, because I'm asking you as a favor. I'm not looking to make any money out of this. Anything you get is all yours. We'll need a base of operations. Find something, but we can't have anything to do with it. Your associate will have to be the front. I'm not gonna pretend I haven't already looked into this job a little bit, you know, a professional curiosity. So I'll send you a mail and it's up to you. Now if you'll all excuse me, I don't want to miss the early bird special. Bye then. Yeah. He's just how I thought he'd be. I hope you can help us. Wang, let's go. Yes, why not? Tak jo, kámo. Tyjo, mě to normálně cinklo tady. Ten select, jak to skončilo hned. No, takže ve zkratce říkali, že tam mají prostě složitý systém, že to je lépe zabezpečený všechno a Lester vždycky mi říkali, že to je nemožný a já jsem to vždycky zvládl. Chtěl jsem to říct nějak lépe, ale prostě ve zkratce takhle. Takže jo, můžeme jet. No a teďka teda nám to dolepsalo, že Lester nám dá co nejdříve jako nebo v krátkosti vědět, za nějakou krátkou dobu. Jenže já teď nevidím Elko na mapě. Obávám, aby se nám to za chvilku objevilo snad. Zkusíme frčet ke kasínu. A uvidíme, jestli nám třeba Lester zavolá. Jo, Lester, hele, už mi napsal, takže super. Jinak máme tady tři nové členy, Amatéry 9, Jitka Ješková a Dark Chow Crew, děkuju. Díky moc. Tak jo, mezerníkem se otevře ten odkaz. Aha. A my bychom si měli koupit arkádový barák.
A je jich tady 1, 2, 3, 4. Já ho koupím, jo? A potom ještě nahoře jsou dva, ale myslím, asi to nechceme. Bude stačit? Snad jo. Tak já ho teda nekupuju, jo? No, já ho koupím. Tady je za 2 miliony, za 1 800 000, za 2 300 000 a 2,5 milionu. My jsme teďka někde vpravo, že? U té vody. Tak já bych koupil hnedka u nás, ale to je zrovna ten levnější. No ale je to zase... To nevadí, je to blízko kasínu zase. Asi jo, asi jo. Tak, teďka vyberu styl. O, tohle je pěkný. Tohle je pěkný, ty cihly. Ale nevím, zda to mám udělat takový jako retro, že tam budou cihly, anebo zda tam budou jako tapety a podsvícení. Ale vzhledem k tomu, že to je arcade, tak bych to udělal víc jako v tom retro stylu. Víš, má to být... O, tohle je dobrý. Vlastně tady úplně všechno je lepší. Teda všechno je dobrý, ne? To si tam dal za style nakonec. No, asi nakonec dám teda moderní, no. Jeden jo, z tady moderní, z těch dvou. Tady ten má i strop lepší. Tady ten je zdarma, takže určitě tady ten má víc světýlek. A teďka nějaký z těch arcadeových. Tady ty jsou takový základní. Tady ten se mi nelíbí, ten je úplně basic. A potom tady ten, kde jsou i kresby na těch zdích, to se mi líbí hodně. Počkej, tady je doč. No ale ne, to vypadá jak pro holky hrozně moc, to ne. Jo, už to vidím. Takový jako holčičí, že jo, má to být jako naše klubovna tady, mě a Jakuba, tak jako bylo by to divný. Takže dáme asi tu první variantu. Jo, a tady jsou prasárničky s cenzurou. Ale je to takový jako černobílý, no, to se mi moc nelíbí. Dáme tohle, to je super. Tak a podlaha. To chce něco Brutus. Dáme koberec arkádovej. Yes, dávej ho tam. Nebo vesmírnej koberec. Ale prostě hlavně ať je tam koberec, nemáme ponožky, jo? Takže já nechci, aby jo, to je pravda. Vevnitř. Tohle k tomu jde. Stačí, když musíme chodit po sněhu venku. Kubusky. Kámo, tak to je hustý, co si tady všechno můžeš vybrat ještě. Lidi, vybral jsem dobře. Napište mi do chatu, zda jo, nebo ne. Mně se líbí tohle. To s tou motorkou. To je cool. A nebo tohle. To bychom museli mít i v tomhle stylu zbytek té klubovny, tak to nechci. Tady to je takový trošku iluminácký. Jo, tohle to by se hodilo zase k těm trojúhelníkům. Tohle se mi líbí nejvíc. To je pěkný. Tak... tohle chceme. Tohle taky chceme. high score. Že budeme mít ty tabulky jako žebříčky. Jo, lidi píšou, že jo, že to je dobrý, tak to jsem rád, děkuju. A co to je personal quarters? Quarter je jako část, ne? Nebo... něco takovýho jako ve smyslu. Asi to je, jo. Co je quarters. Ale došlo mi, že bychom si měli koupit papuče. To asi taky, no. A garáž na 10 aut? Tak to je dobrý, to vezmu taky s tím. Takže tady to má takhle v kombíčku. Myslím si, že ten koberec k tomu půjde, když se na to podíváte, že i tady ten styl, nevím, zda to sedí úplně k tomuhle stylu, ale že to jako vypadá dobře. Takže koupit. Set waypoint. Zpátky do mapy. Tak. A už mi volá Lester. Nice. Ale mě nevolá, doufám, že to nebude vadit. Ne. Počkej, to je ten waypoint. Počkej, já mám waypoint na kasino. Kde? No. Musíš ho zadat znova. Tady. Je to hnedka pod náma, já nevím, jestli to je vidět. Když se vrátí zpátky, já tě budu navigovat, jo, to je jednoduchý. Tam se dostaneme hned. No, ještě kus. A tady doleva? Tady doprava.
Brava, já jsem tam viděl nějakou šípečku levo totiž, tak jsem nevěděl. Tak k tomu autu, jestli tam zastavíš. Oh, nevzájek. Super, vystup. A jedeme mým autem, jo? Může být. OK. Nečekal, co? Takovou zkratku. Já vůbec nevím, kde to máš totiž, to je nějaká. Hnedka tady kus vedle, ta lampa mi vadila, jsem musel dát pryč. Tak a sleduj. 3, 2, 1, 1,5, 1,25 a jsme tady. What? To je pod náma? Jo. Okay. Musíš to vzít takhle tudy. Já musím přes tvoje dveře, protože jsi zaparkoval úplně u kraje. Takhle skočí. Kde seš? Musíš skočit. Jo, dal jsi to, super. Tak a tady skočíš taky. Ale já nejsem Spider-Man, čiči. Ne, tak je to, kámo, je to tajný, rozumíš, jako nemůžeš prostě do toho chodit jen tak. Tak hlavně, že jsme to ukázali lidem na streamu teďka, jak se semka dostat. Tak a koukej tady. Mhm, jistě. Video. No ale video... já se tam nedostanu, já nic nevidím. Gedun, arcade. Otevřte mi dveře! Já tě tam pozvu, neboj. Dobře. To bude v pohodě. Takhle rychle, mám tady nějaký typky, kteří se nedívají úplně dobře. No? Už tam vstupuješ taky? No, jsem tam z nějakého důvodu. No vidíš. Nice, dobrý den. Vidíš teď, jak si povídaj, holka s brýlema? Ne, vidím jo, akorát čau, tebe. Jo, čau. Já se budu dělat na stream, vidím tebe, jak čumíš do stěny. Já tady chodím. No už ne, teď už čumím do stěny a už dá Lester a oni si povídaj. There's a bunch of kids who chop their arms off. Jsem to tobě. I had to give it to you. No, I do. I want it. Just tell me what to do. Do you know how to use a broom? Kámo, ty brýle. Lidi, doufám, že si je pamatujete. Měl jsem takový, ale červený v nějakém videu. Schválně, jestli si vzpomenete. Jestli budete vědět. Týpek dostal koštěma uklízet. Úplně šťastný z toho tady. Kámo, teď to je ten týpek z toho singlu, ne? Ten syn toho. Ano, Michaela. Jo, lol. Jo, přesně tak. Tak to teda, potěž koště. My jdeme tady zkusit... Aha, tak ne, tak to je tajný vstup, hustý. Lester, tady mám něco, co jsem jako tak trošku připravil. Taková skrýž prostě, ne? To budou asi ty garáže a pro ten personál, co máme. Aha, tahle ta část je na práci, to ukazoval. Jo, tady jsou pro auta, takže tam jak byla ta polička. Tak tam budeme mít asi tabule. A s tou zdí, že ji chce zbořit, nebo něco, to jsem úplně nestih. Aha, tak tady budeme mít možná ty cedule. Lester speaks? Na tom automatu s tou ženskou? Hello? Oh, oh. Lol, to je hustý, kámo, já už si to otevřel taky tím Ečkem, můžu za vama dolů. Be excited once we cleared out the casino vault. Or when Thornton Duggan throws himself off the roof. I like you. Do you now? Yes. So there's you know, some work to be done, but everything looks on track. If you want, I could run you through some of my ideas. And I can run you through some of mine. Sure. Come back to my hotel. The rich men. We'll get some food and discuss it all. Sure thing. I'll it's a date. An appointment. You're so funny. Good work. This place will be perfect. Let's go. Okay, I'll come back once you've got everything set up. Call me, okay? Tak. Máme mu zavolat, až to budeme mít všechno hotový, takže teďka jdu tady k notebooku. Já jsem vedle tebe, já jsem došel přes ten automat dolů. Čau. Nadár. Bylo taky zajímavý, že vlastně tady nikdo nebyl a já si otevřel přes tu kouli Lestera a dostal jsem se dolů. Jinak vítám všechny nově příchozí, co teďka přešli na stream. Aha, my musíme jít do public session. Pak? Hmm. God damn, son. Join public session to use this computer. Tak jo? No, tak to bude mazec.
Tak já najdu novou a připojíš se na mě? Já najdu novou. Už na to kliku? OK. Jo. Tak jako připojit se můžeme. Jo, píšete to správně. Spy Party s Jirkou, tam jsem měl ty brýle. A ve speciálu s Dodge Webkou. Je to tak, píšete to správně. Jak ses dneska měl? Já dobře, co ty Jakube? Já jsem se měl také dobře, ale trošku uběhaně, protože jsem ještě řešil nějaký dárky na Vánoce. Já jsem vlastně téměř půl dne spal. Jsem byl úplně hrozně unavený, hlavně po včerejšku, co jsem řešil miliardu věcí, ale ten stream mi teďka zlepšil náladu, mě to baví. Jsem rád, že jste přišli. Já jsem dneska chtěl stávat v 9 a stával jsem ve 12, no, takže to nebylo úplně super. Nicméně pojím se na tebe. Doufám, že mě to na tebe připojí tedy. Se to nějak dlouho načítat, jo. No jo, dámy a pánové, vítám vás v Loading Simulator. Ano, ano, Loading Simulator je úplně skvělej. Vlastně, když si koupíte GTAčko, tak máte hru zdarma, Loading Simulator. Vlastně dvě v jednom. Co jsi měl k obědu? Já jsem měl těstoviny s tuňákem. Kámo, nebudeme tady řešit, co jsi měl k obědu, ne? No tak jako, já jsem v Loading Simulatoru, takže... Já jsem to viděl v chatu, jako víš, co jsem měl k obědu. Už tam seš? Jo, jo. Já totiž ne. Tak já čtu chat. No. Akorát tam budu muset dojet, no. Znovu. To se možná připojí lidi z mojí crew. Jo, už tady jsou asi 4. Chceš poslat invite? No, ale to je, to v tomhle je to ale špatný, protože já, jelikož se právě teďka loaduju, tak aby tam bylo ještě místo, víš. Jo, tak to snad zvládneme, když tak potom se připojíš ty někam a já na tebe. Počkej, to ne... Jo, to je parking garáž, já myslel, že to je moje, jsem si říkal tady to si nepamatuju, že bych měl. Já mám bohužel loading. Jo, tak snad se ti to načte. Mně se to načetlo poměrně rychle. Já mám možná auto tady před barákem, no jasně, hned to nový. Já bychom na tolik věcí odpověděl v tom chatu, ale... Gamer mě serval, že odpovídám na oběd, tak radši bych to nevím. Aha, někdo. Zdravím na stream, taky tě zdravíme. Rej, čau. Počkej, já jdu asi úplně špatně. A co ty, loadingu? Stále nic? Port se loaduju. Koukni se, kolik tam máte lidí. 15. A je to maximum, nebo? Bylo tam 17 před chvílí. Úplně jako jsem ho podebral to auto. Jak jsem ho podebral, kámo. Jo, tak mě to kiklo ze session, ok. Tak se připoj znovu. Pusím to. Jinak když už tady máme teda takovouhle pauzičku, tak se právě připravuje speciál hashtag 8 let. Do pár dní snad bude, dáváme se s tím videem větší práci společně se střihačem, aby bylo jako fakt super. I ty hry, jako co tam budou, tak si myslím, že se jako fakt povedly, takže se máte na co těšit. A potom taky do pár dnů vyjde vlog z mého studia. Můj vlastně třetí vlog. První jsem měl, když jsem ukazoval button, ten za milion. Potom druhý, když jsem tohle studio jako dával dohromady. A další bude teď. Brzo. Tady má týpek pyžamo jak ty, Jakube. Cože? Tak to jako vůbec. Hele, tak... To jako vůbec, tohle pyžamo už mít jdem já. Už jsem tam, Gamerji, můžeš pro mě přijet. Jak pro tebe přijet? Snad ty přijedeš sami, tady čekáme s Rejem. Čau, Reji. Hele.
Jak Turo, je to auto, ne? Prostě. Tady... Kde je ten Cože, ty si mě fotíš? Kámo, oni si mě vyfotili. Moment, máš tu fotku? Ray? Ray? Hráš si srandu? Já jsem chtěl jenom, aby tu fotku smazala. Hráš si srandu, víc. Že máš to stejný pyžamo jak já? No netlem se na mě tak tím svým kyselým obličejem. No ne jako. Chudák, neho, neho. Jakube, pojď, jdeme dovnitř. Nech si pro jiný pyžamo. Jakube, pojď sem. Mě to tam nevzalo, kámo. Já už jedno vzalo. Asi to vezme i toho kámoša, ale ten je v pohodě, má pyžamo, patří k nám. No, mě to úplně nepřijde v pohodě teda. Měl jsi si jiný pyžamo. Hele, Ray, nesmíš dělat bordel. Můžeš tu zůstat. A kudy se chodí dolů? Tady telefonuje, že jo? Jo, vlastně on mi to ukazoval. Tam je tajná místnost, tady je kancel. Tak tudma, ne, uklízej, co tady hulíš cigára? Nahoru, Vimre, nahoru. Ty jsi tam byl dobře, pojď sem. Fakt, jo. Jo, teď ty jsi na to nedíval, ty jsi tam podle mě možná tu animaci ani neměl, já jsem to měl jinak, dívej, tady přijdeš k tomu stroji, zmáčkneš Ečko. Jo, takhle, já už jsem si nepamatoval, kudy se vkázal. Já jsem právě nevěděl, jak jsi to měl ty. Já jsem totiž neměl tu animaci, jak jsem tady to otevřel, to bylo vtipný. Freelaster, samolepka. A, už je otevřeno, super. Jo, hodil jsem tam dolárek, nebo to. Jsem tu. Takže teďka už by ten počítač měl fungovat. A on mi ukazoval tady tu místnost před tím, že tam má být ten setup, tak to celý přesunul. Neví, co chce. Tak, jo. Ray bude váš kameraman, natočíme z toho vlog. Vlog z heistu. Tak, Jiřej, zasedni za počítač. Já se teďka mám zaregistrovat. Zaregistrovat jako ten šéf, ale já už se nepamatuju, jak se tady to dělalo, jestli to je přes tohle sto menu. Arcade Management, Invite to Arcade, ne. Jo, to bude tady dole. Jo, tady. Jo, mám to. Yes. Jo, díky lidi, už mi to píšete, že přes M. Díky. Já jsem myslel, že to bylo v tom menu, pak jsem si myslel, že to je vlastně v tom mobilu a poprvé jsem byl správně v tom. Tak, jsem ředitel pitíčkárny, to znamená, že si tady můžu teďka pozvat Jakuba, doufám, do členství, aby... Cože? Proč mě to vyhodilo? A mě to vyhodilo? Pesek, Gamery, ty jsi zmizel od stolu, já jsem tady v garáži s Rayem, ne! Já jsem venku a mám získat vybavení, tak pojď ven, jestli můžeš. Du ven. Mě musíš nějak pozvat, ne, do té crew, než to zapneš. To asi jo, já jsem to asi, to no. Jaj. Počkej. Tady mám to, lidi, co můžu vzít jako do toho, do mise, ale už je pozdě. Jsem u tebe. Nevím, zda mám ukončit tu misi, víš? Možná to můžeš zapnout znovu, ne? Já nevím, měl jsi tam nabídku toho, abys tam někoho pozval, nebo to musíš dělat solo? Můžu tě pozvat jako do toho, do pitíčkárny, ale nevím, zda... No, tak pojedeš se mnou. Jo? Uh-huh. Nebo počkej, já nevím, já bych to udělal asi znovu. Tak můžem klidně znovu, jako to by tě nemělo zrušit, ne? Jak chceš, jo, nechám to na tebe. Co to? Co jsi to udělal? Ne, ono se mi to neskazila, ta mise. Jsi tady vedle mě odpálil? Chtěl jsem, no. Tak pojď, jestli máš jenom dovíc nějaký zbraně, tak to zvládne možná bez toho, ne? Tady okukuješ tu holčinu. No a prostě... Lidi, jak se dá zrušit mise, víte to někdo?
To by se musel asi odpojit a připojit, klidně na to kašli. Klidně pojedem takhle. Asi jo, no, nedá se nic dělat. Tak mi teda ale za škrtníka mám jet. Proč lidi píšou Elko furt? No jakože to, že se zastřelil zase. Jo, jako říkal, no ale čekal jsem jiný důvod, a okej, může být. Musí se připojit a odpojit, no, tak to dělat nebudem. No, tak jeď, jo, ty jsi... Musíš mi říct kam? Dolů sem. Tam jo, až tak no, daleko. No jasný, čověk. Docela daleko. Ale k tomu pěknou hudbu. Vánoční, já jsem si dal taky. Do toho zapomněl. Auta a já jsem na to zapomněl to pak použít. Já jsem se jenom tomu zasmál a víc jsem to neřešil, víš? Dámy a pánové, vítám vás na GTA kluzišti. Teďka tady jsme si vzali lyže a teda lyže brusle a jdeme se tady trošičku poklouzat. Jo, přesně. Že tady se zabrzdí a ještě se 20 metrů jede. Njum. A? Jak se tam vyštípal taky. Jakub, jsi fakt skvělý řidič. To já nevím, on to nějak vyskočilo najednou. Dobrý den, pane, já vás tady předjedu, jste moc pomalej. Lidi, uklidněte se s těma Elkama. Co to je tady to? Kdo napíše Elko je loser? Sám. Wow! Jsme tu? Počkej. Nebo až sem? Kde potřebuješ vyhodit? Lol, asi tady, že? Předpokládám. Tady jsou mrtvoly, gamere. Počkej, hned tam budu. Jo. Máme tady nějaký problém. Jo, jsme tu správně. Jsou tady tuzí lidi. Ajajaj. On teďka hledá kamery. A co ty, to jsi zabil ty nebo co? Vypadni odsuť, to tady nemáš co dělat. A to? Jsem vám potřeba odehnat týpka. Kámo, musíme teďka Kamu. Sejmout jednoho týpka, tady to. Počkej. Koho? Mám tady kluci, vás tady je. Já jsem myslel, že máme sejmout, když tam ta lepka, kámo, jsem to úplně. Jsem rád, že si Ray vzal jiný pyžamo, děkuji ti. A ještě toho tučňáka bych potřeboval, Ježiš. Máte si? Jakube, pojď, potřebuji, abys mě svezal tady kus. Jsem nečekal, že ty jako... hejsty budeme dělat takhle v tolika lidech. Tak já ještě vezmu soba, počkej. Ježíš, no, ten sob, a jo. No, tady by mělo být auto a tam by mělo být vybavení, tak tam už potom pojedu já. A ty mě můžeš bránit, a ostatní taky, kdyby náhodou něco. Okej. Okay. Byste tam budeme mít, zabijte gamera. Stop, ty jsi to projel. Wow. To je to auto. Počkej, to velký, červený? Jo, to, no prostě to nákladní auto. A, Mates. Zastav před ním. Kámo, tak úplně skvěle jsme si to jako zvládli. Ty úplně zastavit. Zabijej, Jindřej, držím je. Pěkně. Tak, řekl bych, že vyřešeno. Tak. Jako vyhodil. Nádhera. Tak, jdeme na věc. Ups. Teďka to mám asi přivést zpátky, takže to nebude až taková dálka, ne? No, i když. Kousek to bude. Ty mě tlačíš? Jo. Pak tě tam musím pozvat, ty jo. No to bys teda mohl, čověče. Dobře si to projel. To byl projefekt. Klíček. Projefekt, yes. Kam teďka, já se tady cítím jak rychle a zběsile. Tady ty borci, ty auta. Au. Lidi, fakt nespamujte, Jitko. Nebo kdo to tam píše, furt.
Kdo bude spamovat, tak ho vypnu. Kde se střílí, kámo? Tady jsou jiní hráči, ještě nasepnu. Jo, tady nás je docela dost. Ale teďka mi to neukazuje, kolik lidí. Mně jo, 18. Jo? Mm-hmm. Já tam vidím, že jsem jako v hejstu a to je všechno. Ale ochranku mám poměrně dobrou, bych řekl. Jako jo, no, jsme kolem tebe všude. A ty tady týpek s tankem a tyto. Arťa, nebouhlej do něj. Tak to mě tady někdo sejmul na křižovatce. Ne, ty on prostě zastaví uprostřed křižovatky. To nepochopíš, ty jo. Sousedí zdraví. Ach. Lidi v klidu s těma autama. Já tady potřebuju zaparkovat pomalu, tak? Ty jo, tak. To mi mega smyklo. No pozor, jo. Kamo, jsi ho sejmul toho týpka, chudáka. Tak. Babčo, vypadněte odsud, tady nemáte co dělat. Co v tom je? Tam jsou nějaký palety a věci. Jsi zajel dovnitř? Jo. Set up complete. A že by vybavení doručeno. Tak já jdu dovnitř. Jsi u vchodu? Jsem u vchodu, ale jdu po mě z nějakého důvodu policej. Tady je taky něco skovanýho. Aha, teďka mi to ani nedalo na výběr, zda tě tam chci jako pustit. Jakože ti to rovnou zapo další? A teďka jsem vevnitř. A on nadává, že ty arkádovky, co tam jsou, takže jsou na prd. Aha. Tak ti to bude potom, no. Toho počítače by to mohlo. Kámo, tak to ne. Ten týpek. To nefunguje. To je úplně na prd. A ona na něj. A je to zapojený. A on. Jo, je to zapojený. Podívej se tady do prodlužky. A ona přijde k té prodlužce, vezme koncovku té prodlužky a dá to do zásuvky, že jo. Že nebyla zapojená ta prodlužka. On byl tupej v tom singlu, jestli myslíš toho v tom. Byl, no. Tyjo, Lester má růžový brýle, tyjo, což už ne, už jo. Tyjo, jak už se to jí zařídili. We were brainstorming some ideas the other night and came up with a whole new approach. When Georgina said that security is a level above anything I've encountered before, she was right. So, there's going to be three parts to our heist. Scoping, prepping, and the score, except this time they're all going to be much more interrelated. You see, tak tady je plán, what you can prep, which then sets up how you do the score, depending on how hard you look, you might find one exit route, or you might find... Jsem zvědav, co tam nakreslí, ty jo. Nejlepší věc, jo. Prostě, jak tam kouká ta sušenka na to. Jsem tam největší kápo ze všech. Jak na to koukají, ne všichni, udiveně. Jo, rozumíme tomu. Now tell them what we talked about the job. Yes. Ty žipky všude tam. You see, with security like this, we'll need to be more adaptive if our approach isn't working. We got to be ready to switch it up on the fly. Before, if you were caught being sneaky, we just called the whole thing off. But now, you're going to transition to the more aggressive approach. It's amazing. If only we could keep on doing it, rub it every week. I want this casino to be the anvil around Thornton Duggan's neck. Yes, but let's start by just doing it once. Já koukám na tvým streamu, co se tam děje. Oh, Huang. If you need me for anything, please. Viděl jsi tu tabuli, jaký krásně popsal. Dobře popsaná, no. Roger that. Nevynechal ani kousek.
watcher that. Idiot! Okay, well, take a look at the board. Yes, já jsem stal fixu. You know what to do. Budeš tam muset něco čvrknout, jo? Hoďže. Je to celý tvoje, kámo. Tak. A nakreslíme si to sami. Cuč, má ranici, tyjo. Ó, to je super, to je super. Takže, už tady máme nějaký úkoly, ale první věc, co jdu udělat, je, že tě jdu pozvat. O, děkuji, to bude štědrý. Tady musím venku mrznout, už mě zprbí nohy. Tak. O, nepřišel ti invite? Něco mi přišlo, už to hledám. Nemáš to v mobilu dole vpravo? Mám. Jak jako bonus 10%? Tak málo, ne? Jaký 10%? Mám 10% z toho, z výdělku. To se tady ještě neřešilo. No, dobře no, jenom by. Tak, už jsem u tebe vevnitř. Jo. Loadinguju se, jsem u tebe, nice. Tak pojď dovnitř. Nikdo tady, napsal tady do chatu, že nejlepší vánoční dárek je hrát s gamerem. To je super. A se mnou ne? Ne, no. Jakube, pojď dolů, já ti to ukážu všechno. Běžím schodama dolů, jsem u tebe. Nazdár, tak. Nazdár. Čus, hele. Ty už tady máš gauč a jo, no, kdyby si chtěl, můžeš si dát pití, já si teda tady sednu. Jedno s dovolením dám. Musím rozmrznout nohy, ty krásou, víš, jak je tam zima? Koukni se na mě. Prostě, podívej se mi do obličeje, gameři. A pitíčko si nedáš? No zatím ne, jedině, že bych si tím polil nohy. Tak, zahodit tu Ale flašku. Když se podíváš do mýho obličeje, jo, gamere. Tak vidíš tu zimu prostě. Vidíš, a tak, no. A takhle bylo venku. Vidíš jako, hodně velkou zimu. Takhle prostě bylo venku. Tak jo, jdem na to. Tak hele, pojď se podívat, co tady máme. Tady je to-do. Máme... To-do, nazdar to-do. Scope out, to znamená sestřelit kasíno. Cože, hustě. A tam je potom trezor. Ale to je hodně obecný, tady to. Tady nic zajímavého není. Scope out, voutko. Já se na to kouknu, co tady vlastně můžu udělat. Ale tady tak je to vyhodilo ven? Ne. Už jo. A napsal ti to setup scope out casino? Jo, už na mě mluví Lester. Yes, takže to můžeme plnit spolu konečně. Nevíš, kde mám auto? Pojď tady ke mně. To jeden než tak tvýmu, jestli ho vidíš někde na mapě. Yes. Tak rovnou můžeš jet na místo. Otoč se ale. Až teď mi to ukázalo, víš? Jo. On teprve domluvil. Ty to máš asi o 3 sekundy dřív všechno. Super, tak jsem rád, že nám to funguje, že to konečně můžeme plnit spolu. Tak nějaký ten základ uděláme a ty vyšší mise asi budeme plnit ve třech, bych řekl. Vím, že by to mělo jít i ve dvou, ale že to je něco jako Elite, Ultimate, Hardcore, Mega Hard, víš, něco takovýho. Jo, jasně. Jinak mám tady dva nový členy, Dennyho videa a Filip Melon Filip. Děkuju, vítejte. A potom ještě od Michaela 19 korun a od Mateo 14 a od Dark Chokeru taky nějaké drobásky na pítíčka, díky moc. Už se soustřeď. Jo. Tak blížíme se teďka a počkej, máme jít máme do kasína. Za sebou pár aut, když se podíváš. Máš to vyfotit? Máme to vyfotit. Počkej, já si vezmu mobil. Nevím, jestli můžu fotit takhle zevnitř. Pusti. Jo, jde to. Marťa z Bacha. Kámo, on to... No dobře. Počkej, já ti popojedu ti, teď můžeš. Send to Lester. Snad bude v pohodě takhle. Už mi to zmizelo, takže asi v pohodě. Enter kasino. Tak pojď. Takže máme to jít prostě jako zničit, jo.
Ne, máme to jít prozkoumat. Ne, to zkouma už bylo vyfotit. Máme vyfotit ještě něco v kasínu nejspíš. Něco, podle mě to budou nějaký dveře k tomu sejfu. Jako mě by to teda jako majiteli kasína připadalo divný, když by mi tam naběhli typci v pyžame. Je, tady to je pěkný. Lol, to auto, kámo? To auto je hustý. On chce fotku... Jo, security kamery. Uh-huh. A tady, hele, tady sekuriták třeba, tak zkus vyfotit sekuritáka. Běž k němu klidně, ať jako to je, že fotím tebe, víš? Dobře. Otoč se. Nazdar, pane, nazdar. Já se zeptám Lestra, jestli to je v pohodě. A já si myslím, že je dobrý. Nice. Pěkně, pěkně. Keypad teďka potřebujeme, to asi bude tady, hele, bych normálně myslel. Nejsem si jistý, ale možná jo. Keypad, jo, jako tady to. Kus. Kus uvidíme. To nebude ono. Pozor, sekuriták, další přišel. Pozor. Musíš nenápadně. To není ono, kámo. Dobře, tak pojďme dál, jdeme dál. Počkej, to je... To bude jinde. Počkej, on chce potom kamery, ne? Kamery, no, vidíš někde kameru? Ale tam vpravo nahoře, vidíš? Jo, on to tady ukazuje, tady nahoře. Jo, on, Matez, neukazuj na to, pro boha. Neukazuj na to. Matez, ne! Nech toho. Musíš potichu, nechci ukazovat, co máme dělat. Tady to vypojďte. Tak a keypad. Tak. Ale tady, Ray se fotí, ne, s tím autem vánočním. Si dal stromeček a on si ten oblech kvůli tobě změnil, kámo, ten největší frajer. Já vím, já jsem mu říkal, že to je dobře. Ale máte z něj ještě štve, protože má tučňáka na sobě. Ne, nech ho bejt, tučňák je v pohodě. Ne, jo, já ho nechám bejt za rohem a pleskům kladívkem. Možná tady je keypad, nevím, kdyby třeba u té paní něco. Matez, nevíš, kde je keypad? Schválně, jestli odpoví. Na zdraví. To nebylo moc nahlas, já jsem se odklonil. Bylo to v pohodě. Co jako by přišel na něco? Kámo, já nevím, co je prostě keypad. Já mám pocit. Kámo, já jsem... Co jsi fotil u toho lobíčka? Já vím, co to bude. Pojď, kde seš, pojď za mnou. Myslíš, že jsem to jako vyfotil špatně? Ne, vyfoť tu jeho klávesnici. Tu klávesnici toho týpka za tím barem. Za barem? Prostě vyfoť týp, já jdu k tomu týpkovi, vyfotíš mě s týpkem. Na recepci? Za tyho recepcí, no jo. Počkej, ať to vypadá nenápadně, tak já si stoupnu vedle něj. Protože... Tady se sekuriťákem, dělej. Dobrý den, pane, tak. Můžu? Můžeš. Koukej se na mě, Jakube. Koukám. Tak. Nic netušit. To není ono. Ale počkej, možná takhle. Jo, děláš dobrou zeď. Tady nikdo nic nefotí. Tady je sekuriták, kámo, nějakej. Je tady hodně, no. Už jdeme všechno fotit, jo? Keypad je tu, to není na recepci. Hele, někdo nám píše do chatu. Adam. Kde je Adam? Potřebuje najít Adama. Adame, veď nás. Počkej, Adam je sekuriták, policajt nám tady ukazuje, kde je keypad. Jako fakt? Jo, tady tam... ten Adam, dívej. On nám jde ukázat, kde je keypad. Tak jo, to je u té... To je u té paní. Ty policajt nám tady pomáhá, to je dobrý. No tak je to skorumpovaný celý, že jo, tady. Je to hrozný. Jo, to bude taková ta čtečka do té hlavní místnosti, ne? Určitě, jak oni tam máš, jako ten na ten otisk, nebo něco takového, no key, tak na kartu, ne otisk. Ale že to bude, no, asi... Vede nás nějak divně teď. Tady rovně teďka, ne? To jestli bude. Jestli to náhodou není nějaký tak, dobrý, děkujem. Chvilku jsem se obával, víš, aby to nebyl takový ten fejkovej hodnej policajt. Ne, to je kámoš tady. Ukaž na to taky prstem.
Jak se ukazuje? B. Nebo P. P? B, ne? B. Jo. Tak, snad to takhle tím... Lestrovi bude stačit. Jo, až budeme hotoví, tak máme jít ven, takže jdeme pryč. Máme to nafocený. Prej jsme nafotili minimum věcí. There are more to find to attempt scope in these features. Hele, my můžeme nafotit ještě něco dalšího. Zkus tady třeba vyfotit tyhle dveře. Tam se totiž nedá jít. Zkus ještě nafotit víc věcí. On říkal, že můžeme toho klidně mít víc. Batman 5. Je tady kámo týpek, který se jmenuje Batman 5. Zkus ty dveře, jestli ti to ještě něco neřekne. Myslíš, jo? Zkusíme dveře a pak zkusíme třeba tu paní... Tu já tě vyfotím u těch dveří, tak zapouzuj kapslokem něco. Já dám kapslok a nic to nedělá. Jo, tak ty asi nemáš... Už. Jo! Yeah. Pozdě. No nic, mám tam dva tučňáky vyfocený. Tady to raději nebudu. Nebudu. No a ještě bych zkusil vyfotit tu paní, co tady rozdává peníze. Tam má taky počítač a jinak asi nic, no. Jo. Dívej na toho pána, jak se tady hoví. No, vám to jde, co? Kámo, dívej, jak dopadneš, když budeš jenom na automatech. On je tady úplně znuděnej ten týpek. Jo. Dobrý to je. Tady tu paní vyfoť, jak se tady nudí. Víš tak. A jdem pryč. Tam mají safe, ní... kámo. Tam mají safe. Jo, tam mají safe, zkus vyfotit ten safe. A počítač. Zkus, pokud to nebude toto, tak jdem pryč. Dobrý den, slečny, vám to ale sluší. Jemne, pojď sem. Tady potřebuji fotku s holkama. Tady mě vyfoť, tady. Počkej, nafotíme safe, prosím tě, uklidni se. Já potřebuji nějakou fotku na památku tady. Já fotím různý věci. Lidi v chatu ví. S holkama, jo? S tou holkou tě mám vyfotit. Jo. To je Sandy. Toto je Alexa. Ty chcete se známit půjčku, tak. Holky, mějte se hezky, odcházíme, nazdar. Hele, pitíčka taky vyfotíme pro jistotu. Tady vyfoť kamery. Jo, to je pravda, no. Tady jich je víc, kámo. Tady jich je hodně. Nevím, co dělal ten sekuriťák za mnou, ale... Dej mu foťák. Vyfotíme si ho, tady. Ať ho máme na památku taky. Tady potom je ještě kamera, já jsem drknul do mikrofonu. Tady je potom kamera. Tady, tuhle kameru nahoře, nad tím shopem, vidíš? No a potom ještě vpravo, ale tam někdo stojí. Počkej. Jo, tady. Nazdar, elfe, tebe jsme potřebovali tady. Gamer, máme tady elfa. Tak, no, kamery nějaký máme, ale já si myslím, že dobrý. Můžeme asi ven. Okej. Okay. Co to je za voblek? Čekal jsem tady všechno, třeba elfa, ale kočku ne. Jo, máme tady. Tu kůčičky. Takže... Vol? Marti asi je v mým autě. Mě to vyhodilo úplně mimo. To není tvoje auto, ne? Nebo je? Je. Už si taky vylez? Take a photo of a rare security door. Počkej, to nechápu. Kámo, my jsme měli vyfotit ty dveře vevnitř asi. Počkej, moment. Nemáme náhodou vyfotit znovu tady ty? Počkej.
Lidi, nedělejte tady bordel, takhle se jako nedělají hejsty. Jo? Ty chorový bráško. Tak? Jo. Tak moment, tak já hned vylezu. Ne, nestřílejte tady lidi, nedělejte bordel. Já si musím nastavit, že jenom friends, aby to auto bylo ready pro tebe. Tak čekám, jo, tady. Už jdeš? Já mám svoje, tak můžeš jet klidně. Počkej, tady, ono to znovu chce tu fotku. Tak možná... Jo, počkej, já už to vidím na mapě, musíme ze všech stran. Pojď za mnou tady. Pojď. Vidíš mě na mapě? Jo. Musíme to vychodit z druhé strany. Tady jsou totiž zadní dveře. Myslíš? Jo, na mapě to jde vidět. A jo, máš pravdu, tam jsou vlastně taky ty foťáčky. Pak musíš za mnou ještě, tady jsou další potom před námi. Takže no, to tam tak projet? Přes ty zatmavený okna to není moc vidět, ale snad to bude stačit. Tak pojď. Jo, říká, že to je v pohodě. A teďka poslední. A tady jsou poslední. Tady jo. Jo, tady byly vidět na mapě ještě předtím, než řekl, že to je OK. My čím víc vyfotíme dveří nebo kamer, tak se nám to potom přičítá do toho plánu. Jo, poslal jsem to Lestrovi. Nic. Dobrý. Tak to by mělo být vše. Nic dalšího pak už jako neříkal. Ne, jak se odsud dostaneme, chlapče. No, já taky nevím, jak se odsud dostanu s autem. Jsme zpátky. Tady všichni najeli těma autama. Kámo, tohle se prostě nedostaneš teďka pryč, no. Oni se totiž chtějí další, že jo, protože tady jsme my. Ale dle mého já prostě budu muset... Na zpátek. Čekej. Všichni. Píšu jim do chatu, ať už jedou na zpátek. Já ještě udělám jednu fotku tady pro jistotu, těch dveří. Já už jdu s nima dál, jo? Ať tady nemáš u dveří. Dark čau, díky za dalšího do chatu, jo? Ty to tam posíláš jak tygr. No hele, teďka mi to nenapsalo nic. Teďka... Ty jsi lefnul session? Ne. Mi to napsalo, že jo? Že jsi lefnul. Tak se budeš muset asi připojit znovu. Have been error the session, what? Teď mi to vyskočilo až. Tady to vedle už není kasíno. To vedle. Si prohlížím, víš, jestli tady náhodou ještě něco není. Tady jsou potom kamery, že jo? Takže to bude asi úplně všechno. OK. Já se pojím zpátky na tebe, mě to fakt kýklo do offline, nevím proč. Kámo, víš proč mě to kýklo? Ne. Že už to převýšilo ty lidi a asi tam třeba někdo měl něco, nevím, zaplacený, nevím. Já se nemůžu k tobě připojit, tam moc lidí. To nejde? Ne, tak můžeš se připojit na mě. Já mě to teďka pojí na jinou session. Počkej, už se pojím, možná... Jsem v nové. Jo, no tak já to teďka nechci kvitovat, že jo, já potřebuju to nějak teďka jako dokončit to focení, že jo. Jo, tak dokončí focení, no. Počkej, však to focení máš hotový, ne, ty to máš akorát. No ale ono, že pak mám opustit jako tu zónu, víš, mi to psalo. Tak to lívni, tak to lívni. Počkej, to je moje auto? Odejď od tam a pryč. Jo, není, aha, to je hodně podobný. No, tak jdu prostě pryč. Aha. Hehehehe
Tyjo, tak s tímhle fakt se bude pitomně jezdit. Já si dojedu zpátky k tomu arcade, nebo něco takovýho. Mhm. Prostě tady na dálnici naskočím a snad to bude v pohodě. Ty krása, co to bylo za výbuchy. Ale jako bojím se toho, že to možná není jako úplně všechno, protože to píše, že continue to scope out. Aha, jo, tak dobrý, tak hotovo. Setup complete. Casino scoping complete. Takže teďka by nám mohl zavolat Lester nebo něco? Nebo co bude jako teď? A někdo zabil. No nic, hele, tak já se napojím na tebe, jo? Tady to teda máme hotový. Mhm, já jsem v invitation only, ale... A když tě takhle invitenu, nejde ti se napojit? A my musíme být v publiku, víš? Mně se nejde napojit, já jsem v queue, je vás moc na serveru. Jo, tak já najdu novou session, jo, a napojíš se na mě. Mhm. Tak, ještě bychom mohli, myslím si, že zvládnout tu druhou část a pak už bude asi rozdělování peněz, nějaký jako větší mise, tady to jsou zatím takové jako přípravy, menší a jednodušší. Takže máme tam ještě ten druhý úkol, takže ten bychom mohli udělat. Zkus teď. Hm. Teď se nepřipojím. Protože jak jste se odpojili z toho queue, teda z toho serveru. Máš tam invite to... teďka, jsme tady dva v publiku. Už tady jsem sám v tom publiku. Jde ti to? Ne, já se loaduju, protože jak jste se odpojili z toho serveru, tak já jak jsem byl v queue, tak mě to tam začalo pojít. tady mám moje auta, tyhle ty jsou moje. Si já pamatuju, poslal, jak jsme to měli. Já jsem ti poslal request na to, abych se k tobě mohl připojit. Jo? No, ty jsi možná v invite only, ne? Ne, jsem fakt v publiku. Ti to řeknu klidně, počkej, potvrdím jenom. Jo, public 1. Tam jsem opravdu jenom já. A tady by mělo být auto, který jsme vyhráli, jo. V kasínu, jak ho otvírali, tak jsem ho vyhrál. To je úplně nádherný auto. A tady jsem si vyrobil takovou šílenost, to jsem se nudil, jsem potom hrál, to bylo tak před měsícem a vytunil jsem si tohle auto, dal jsem úplně obří kola s dolarem. Šílenost. Jo, to si pamatuju ten stream. To bylo na Twitchi možná, to jsem jenom se jako nudil, tak jsem to tam na chvilku zapl, to už je docela dávno, nebo takhle dávno, no tak. Jsem s tebou. Jo, publiku. Super. Tak... Já tě pozvu... Yes, měl bys dostat invite. Mhm. To přímo. Jo. A dokonce už jsem u tebe. Super. Takže teďka bychom měli jít asi jako zpátky k těm arkádám. Si teda jako myslím. A tam potom rozjedeme tu druhou část. Tam bylo něco s tím sejfem. Kámo, tohle auto. Tvoje auto jde dobře nabírat. Jde no, ale jako na tu zimu je úplně nejvíc jako nevhodný, že jo? To je, já nevím, jak jezdící želé. Se na to podívej, jak se to otočíš do zatáčky, tak se úplně nakloní šíleně to auto a... To je jak na bobování, tyjo. Ty krás, ty jsi tady dobře zasekal. No už budu jezdit normálnějš. Snad se tam dostanu nějak v pohodě. Se kouknu, kolik nás tady je. Samozřejmě všichni jenom ze crew. Marťas rejtuje.
Jakoby ty máš nejvyšší level tady z nás, 500. Ty asi hodně to GTAčko hraješ, co? Já to hraju nonstop. Jsem si říkal. Ne. A ty to hraješ jenom půl stop. No, snad se mi tam podaří vejít. Jsem tam s tebou. Jo? Jo, jo. Super. Tyjo. Tak jsme to ani neviděli. To je úplně nový, pojď se podívat, kámo, to vypadá mega dobře. Lidi, tak tohle. Tak tohle kámo, jsem vybral. Ježišmarja, to nádherný tady teďka. Úplně, to se změnilo. To je super. A tady ne, zase. Zase flákač. Nazdar, prase. Ta obří televize. To je top. Lidi, koukejte na to, to je fakt nádhera. I ten koberec. Můžete mi to oznámkovat, pokud jste členové. Prosím, only the owner has access to the bar area. Kámo, jenom ty můžeš za bar. Kdo vyhání. Tady si potom můžeš zahrát, kdyby si chtěl na těch arkádovkách. Možná tady bude i ta prodlužovačka. Jo, tak teď už to funguje bez elektřiny z nějakého důvodu. Za jeden dolar. Tady je jukebox? Degentron. Pustím něco. Kámo, tak... Co si můžu vybrat? Kámo, jak hraju hru. Půjdu hrát za Markusa. Já vůbec třeba nevím, co je FM, jako za žánr hudby. Dáme tam. Kámo, pojď sem, ono to chce dva playery, pojď ke mně. Počkej, já teďka pouštím hudbu. Já jsem ready. Stejně to nic nehraje, tak mi to sežralo dolar. Jakub ten tučňák u toho. připoj se. Pojď hrát spolu. Připoj se, dělej, pojďeme hrát spolu, ne? A ten chce tučňák to tady na tom. Jak to ta mačka. Jak ti to jde? No potřebuji druhýho hráče, tebe. Připoj se k tomu automatu taky. Jo, tohle tu hru znám, to jsme hráli v mém penthouse, co mám v kasínu. Mám úplně stejnou hru tam. To hrát nechci. Pojď se podívat. Kámo, pojď dovnitř. Tady jak je ten kancel. To je super. Plakáty, tyjo, figurky. Záchody, ne? To je dobrý. Play. No, tady už je to taky hezčí. Dobrá ty figurka, to by se chtěl domů. Kámo, tak ty záchody jsou nejvíc dobrý. Když to tady zakládal, tak jsem tady byl čůrat a bylo to odporné. Nazdar Alkane, 10 nazdar Alkane, dívej, tady Alkan. Jo, opičák, že? Tak můžeme dovnitř. Můžeš, běž první. Myslíš, že to bude předělaný i tady? Nemyslím. Tady to bude tajný. Tady je to tajný, tady to předávat nepotřebujeme. A tady se to rozšířilo, kámo. Jo, to bude to parkování. Mhm. Tak, hele. Naše tabule už má upgrade. A přibylo nám tam nový to-do. Select approach. Nazdar, ty krása, toho je, kámo. No, to je pouze příprava, že jo? Potom máš vlastně ten hlavní hejst. Ty jo, a tady tak máš extra. Door security. Casino model. Vidíš to? Mm-hmm. To extra. To nemáme, ne? Tam není fajfka. Počkej, extra, no to neprve budeme dělat, že jo? My jsme teďka splnili scope out casino. Mm-hmm. A teďka tam je scope out vault content, a nebo select approach. A pak optional jsou scope out POE, scope out access points. Jo, a tady máme fotky těch dveří. Ale vypadá jako, že jsou vyphotoshopovaný, že tam jako jsme měli vždycky lidi. No a ještě toho potřebujeme hodně těžší. Tak tam dáš ještě jednu? Počkej. Takže teďka můžu zaškrtnout ten vault, nebo můžeme udělat ten extra, jestli chceme, ale já bych udělal asi ten vault content. Klidně ten approach, ať neskoupujeme zase něco.
máme něco jiného. A to máš kde, že jo? Hned pod tím, kde? Select approach. Ale to já nemůžu vybírat, já můžu vybírat pouze ty fotky, co tam jsou vlevo, jak máme ty scoped out věci. Aha, no, ale tam vybal... vlastně nic vybrat nemůžu. Aha, okay, okay. Tak jo. Takže tady to. Vánoční stromeček taky v pyžamu. A na nás kámo, ten je dobrý, tady ten týpek. Podívej se na něj. Počkej, já to dám na Instagram do storky. Že jsem našel Erika, počkej. Počkej. Tady máš citrona hnedka. Jo jo, počkej, počkej. Ne, stůj. Neutíkej. Jo, už jsem ho akorát chtěl vyfotit, počkej. Stůj, yes. Ne, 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 počkej. Ne, já si tě chci vyfotit, stůj. Yes, takhle. Ne, au. Kámo, proč? Jo, je v pohodě, super. Jo, mám to vyfocený, jdu to dát na Instagram. Asi teďka už to tam bude. Ach jo. Tak, můžeme. Co máme udělat? Máme někam jet. Oh, tohle tam není. Tam je tady nejvíc policajtů, bacha. No, dle mého ten v tom tanku tady dělal blbosti, víš, tak jdou po něm. Máš auto nějaký? Mám tady auto, pojď. To byl dobrý kámo ten ananas, co tady byl, ty, to byl frajer. Tak. Máš to se mnou stejný, jo? 2 kilometry. Jo jo. Nebo ty to máš možná v mílích. 2. Mám míle. Jo jo. Já jsem si to přepnul do kilometru. V nastavení to jde, mimochodem. A potom se někdo ptal ještě před tím streamem, že kde jsem získal tady tyhle ty oblečky a tu... Jakoby... co to bylo? Oj, jsem narazil kamion jenom. Ty oblečky a tu masku. Tak oblečky jsem kupoval tady. Ale musíte přijít vlastně k tomu stánku, kde máte vršky a dáte festive tops nebo festive prostě vršky a tam potom si dáte pyžama a to je to, co my máme a potom ty masky, tak ty se kupujou tady a tam taky dáte festive kategorii. Tady. Je to tam někde dole. Počkej, nemáme signál, kámo. Musíme blíž. Máme? Já ho vidím. Hack the security guard's phone. Tady vlevo ten tak někde je. Já ho vidím tady. Jo, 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 to je on, tady je on. Jo, jo, běž okolo něj jezdi. Ty jsi od něj odjel? Nebo... Jo, tady ten, aha, já myslím, že to je ten s tím kloboukem, promiň. Jo, jo, jo. Mám 30%. Ne! Ježišimaria. Kámo, ne. Take out the guard, máme ho zabít. Zabil jsem ho. Collect the phone. Já jdu ho sebrat. Mám ho? Máš ho, super. Pojď nasedej. Máme ztratit policajty, ty na to máš úplně vhodný auto, kámo. Za náma je další týpek. Tady ten, já jsem si myslel, že je s ním. Je tu. Tady do nás střílel nějaký hráč teďka. Ne, střílel do nás týpek, tady ten s tím kloboukem, já jsem myslel, že to je on a už jsem ho zabil. Ach jo, ale snad... Já doufám, že to budeme moc nějak udělat to s tím telefonem, že až ztratíme policajty, tak ten telefon bude moc hacknout, jo. No, to asi jo, no, ale tak jednodušší varianta byla bez těch policajtů. Já nevím, jestli jsme to pokazali my, nebo tam přiletěl ne, někdo ti s tím lidi, tankem. Jak přiletěl s tím tankem, tak tam rozvíril, že jo. On se lekl totiž. Ach jo. Lidi, když jste na tom streamu, tak se musíte co nejméně snažit to kazit. Tě v klidu jezdit a tak. Vyjď do těch hor asi.
Už. Máme dvě hvězdy jenom. Přejde nějakou ženskou. Tady musíme ztratit, to po nás nejdou helikoptéry. Jo, vypadá to dobře teďka. Tady bych možná zastavil úplně. Nebo ne, už je helikoptéra, tak pryč Jakube. Jak může letět helikoptéra, když jsou dvě hvězdy? Já ji vidím na mapce. Aha, jo, to je na někom jiným, protože on ten tank asi má ty hvězdičky furt. Tady už je ztratíme, tady už je to pohoda. On totiž jede za námi, že jo? Hm. Proto je ta helikoptéra takhle u nás. Tankem bude za náma jezdit, jo? To je fakt chytrý. Dobrý, už je nemáme. Co ty? Yes, tak máme se dostat do kasína. Takže když si jedeš na tu dálnici, tak tam jsme hned. To pojedeš téměř furt rovně a... jsem říkal, že ještě po třetí do toho nebo uráž. Ale v té jako zimě se tady hrozně pitomně jezdí tady potom. Tenhle cash projekt šel, to nechápu. Tak, 4 kilometry, tak to bude na chvilku. S kým hraju? S Jakubem. Jakub Destro. Hlavní chytač Jakub Pokémonu. Jakub Destro on the case. On the case, no, brother! Člověče, kámo. Jakoby... Už tam mám větší hype než Pokémon, jo? Já mezi tím přečtu další lidi, co tady naposílali samolepky. A to je Lulu. Máš nick podle Lolka. Aha, podle tý postavy z Lolka. Možná jo. What the Potom Jonáš, taky díky. A potom tady máme dva členy. Adamek.cz, Red and Black GG Boy, díky moc. Potom další samolepky od Patrika, Jindry, Dark Chow. Díky moc lidi. Tak a my už jsme za 2 kilometry u našeho kasína. Ještě kouknu, co píšete do chatu. Tady píšete něco s Mentem. Ment tu je na streamu, on se tady kouká. Neopsal něco do chatu, pokud jo, tak zdravím. Čus. Nazdar Kilo. Hele, Kilo je vedle nás v autě, vole. Cože? No. Lol. Kilo, co tu děláš? Ty takhle hraješ, jak se vyštípal chudák. Kilo, jestli nás slyšíš, přijď za námi do růmky. Klidně můžeš přijít. Ne, pakoš. Já mu když tak zavolám na mobil. Akropajs. Nové členíky draku. Ahoj, taky ahoj. To je vtipný gamer, jak si mě pamatuješ přes ty Pokémony furt. Jo, tak ty jsi hlavní Pokémonář. Jo. Ale musím říct, že Brawl Stars už má větší hype jak Pokémoni. Ale baví mě furt oboje nejvíc. Týpek tady prostě s obřím nákladňákem jezdí. Ale máme do kasína, ale. Jo, vstoupit do kasína, tak tady zaparkuj. Yes, stačí. Co to bylo? Proč jsem se tady vyválil takhle? To úplně nechápu. Ale asi v pohodě. Jinak jste mě zdravili, taky vás zdravím všechny, čau. Dobrý večer, Lučin. Herec. Dobrý den, pane Kilovo. Kámo, já se vás snažím kontaktovat tak dlouho. Kde se nás snaží kontaktovat? Tam je dole vpravo taková aplikace. Ty máš hledat sílu toho signálu, počkej. Jo, hledám signál, sorry. Jsem se koukal, že mi Kilo psal. Dám dlouho, 15 minut, už tady streamujeme hodinu a půl, čeči. Čeči, víš, jak dlouho jsem se vlastně měl kontaktovat? 15 minut. Hele, kde to je, gamere? Tady je to silnější, tady jak jsem já. Hele. To bude možná tohle. To bude ono. Tady to pípá hrozně. Tak, teďka se dostaneme do bezpečnostní kamery, asi. To je chytný, tady ukrádáme přes telefon.
Jo, a já teďka se mám dostat k tomu sejfu přes bezpečnostní kamery, takže hrozně to mám dneska jakých přeřeků, to je hrozný. Jak to vypadá, Gamer? Kouknu se ti do telefonu taky? Hele, zatím nic, mám na to ještě chvilku, ale snad už tam budu, tady z toho ani nešlo hýbat. Teďka mám kameru na vstup. Yes. To je ono, jsem tady. Nice. Akorát potřebujeme asi jiný pohled té kamery. Ne. Jakoby nic, ale. Tuž nějak s perničkem tady. OK, takže je tady hodně mincí, to jsou ty zelený boxy a už to můžu opustit. Ono celou dobu stačilo, když bych dal na začátku šipku doleva, bylo to, ne, poslední kamera to byla. Jaj, mám lignout kasino, prej. To bylo úplně jako nejvíc jednoduchý, že jo. Zase náš sekuriťák. No a máme lívnout kasína. To je hustý, jak jsi tam viděl v těch kamerách, já to teďka vidím na streamu takhle. Jo? Tak jo, čekám v autě. Na sední máme totiž potom lívnout i areu. Už jdu pryč z toho kasína. Do kalu! Díky Dark Chow, tobě taky. Heist prep complete. Já jsem trošku meškal dneska. Jo, nevadí. O, jestli mě zatočit kolečkom. Tyjo, ty vlastně můžeš, tak řekni, co ti padne. Já chcem to auto, vyzerá úžasně. Vyzerá jak ta moje košila. Gamer, víš, to nemyslím. Jo, vím. Wow! Jedeš do Arkádovky, dobře si přistál mimochodem. Jedu do Arkádovky. A dívej, jak tam pojedu do té Arkádovky. No. Pozor, kdyby si tam zastavil. Kdybych lendnul na tom, kámo. Tak bys byl největší pán, kámo. To bys byl největší frajer. Deny.cz, díky za člena, děkuju. Dostal jsem nějaké oblečení, kde to najdem? No, v outfitech. Musíš jít do svého baráku, otevřít si tam outfity. Mhm. To a potom ho tam najít, no. Ne, tady někdo střílí nebo cheatuje. Tak jo. Jde tam si jít dolů. Létající auta samý. No. Ty mám rád. To mám taky koupený, tohle. Tak, jsme tady Game Jam. Jo, tak předchod. Jak z toho vyskočil? No a myslíš, že to jako je všechno? Ne, určitě není. Jako s tím safem. Dle mého jo. Víš, jako ta část, že nám to tam udělá, jako že se to odškrtne. No, uvidíme, jestli tam ještě nebude ta jedna, protože teďka já si zase skoupoval, co si. Kilo, máš tam invite potom? A kde to najdem? A v mobilu. Ok, dej mi sekundu, někdo mi odpadl auto zřejmě. tady lidi a ničej, no. Proto jezdíme v Kurumě. Jo, je to tak, kámo, je to tak. Okay, now that we know what we're stealing, it's time to choose how to steal it. We got three approaches. Okay, je to v telefoně tam normálně? Mhm, je to najdem.
No, přijedeš k nám, Kelo? Jako bez už to taky? Jo, to byl, dolečko. Není to všechno, hele. Nemáš select approach zaškrtnutý. Ano, ano, to je jenom, že si vyberu teďka, jakým způsobem to uděláme. Jo, okej. Takže to je, že... Jo, to je dole, aha, už to vidím. Že si vlastně jako vyberu, jakým způsobem to vybereme. První je úplně největší stealth. Druhý je přesto, že se budeme převlékat obleky a tak. A třetí prostě samopaly, střelba. Mně se nejvíc líbí ta druhá varianta a ta první, protože tam bychom si mohli dát nějaké vtipné obleky. Asi to tak jako bude. I když ne, ten stealth nám tam asi nedají, ne, tam nám to dá určitý obleky. Ty, co tam jsou, tak si nás to do nich převleče, podle mě. No, tam půjdeme třeba jako údržbáři, že jo, a tak. To druhý je dobrý, sranda. To druhý je dobrý. No, určitě. A takže vyberu to. Jsem na cestě! Kelo, dej si šipku nahoru. No. A tam vpravo dole je ten iluminát a tam to přijme. Jo, mám to. Mám to, mám to přijaté. Need to create a cover story to get you in and to get you out too if you want to avoid a firefight there. Takže ve třech to musíme potom udělat tady tu. Jo, a už to Kelo přijmul, takže to klidně můžeš zapnout. Hej? Mhm. Okay. Ten to viděl vlevo dole, že to Kelo přijmul. Ty máš to, ne, v tom telefonu? Jo, potvrdil jsem to. Mhm. Vyhřej, takže to můžeš zapínat klidně. No, tam nám ještě chybí ty bonusové věci, které ještě můžeme udělat. Počkej. Bonjour. Jsiš v baráku? Ne, já jsem v baráku, jsem před barákom, mám jít dnu? Mhm, pojď dovnitř, já tě zavedu dovnitř. Okej. Okay. Mám jít k pítíčko, hej? Mhm, jo, to máš někde. Tak, zpátky na tady tu. Říkám tady na tebe. Tady právě můžeme udělat ještě ty extra věci. Uděláme. To bych asi taky udělal. V tom baráku. Pojď, čekám tady na tebe v automatu. Dobrý den, prajem. No je celkem složitý se tam dostat, tak pojď. Mám jistě ten automat, já vím, já jsem mal zapnutý stream. Jo, okej. Okay, já se ti dám pitíčku, ukážu vám to všechno tady. To jenom abys věděl, že když to nebude otevřený tady, tak musíš tam dát dolárek. Čau. Aha. Dobrý den, prajem, dobrý den. Máme tady policajta. Tady už. Dár. Jsi k nám připojil. Je s náma tady. Dobrý den, Vinči. Můžeme zahrát čipky. Tak jo, pojďte se podívat všichni na to. Tady už to máme připravený, už se tady využila i ta druhá tabule. Tady je vlastně základní jako seznam toho a tady už potom... Ježiš, tady nám přibyla další tabule, nebo že? Tyjo, tady už je toho dost. No, musíme sehnat vrták, potom převlečení, karty, hacking device, něco na hackování, vozidlo na odvoz pryč a neoznačené zbraně. A potom tady máme ještě optimální věci, které můžeme získat. Ty, bude toho docela dost? No, já bych se zatím na tu druhou tabuli nedíval a radši splnil tuhle. Určitě no, dodělal bych ty extras tady. Tak zaškrtni. To můžeme. Ale okay. Já bych to nechal až na další stream, protože teď okay. Už streamujeme hoďku a 3/4 a pro lidi ze záznamu už teďka to bude docela dlouhý, tak aby to bylo takový, že v pohodě. Chtěli jsme to dneska připravit, udělat ty základy vlastně a tu přípravu, jak je to i v názvu. Jo, pořádně, to musíme oslavit. To se nám povedlo, díky moc. Seš frajer. Jo, přesně tak. Tak ty seš největší týpek, to já jsem lepla super. Takže jo lidi, já doufám, že se vám ten stream líbil, že vás to bavilo, pokud jo, budu rád za každý like, případně odběr, pokud mě náhodou neodebíráte. Jakuba kanál máte už v popisku u tady toho streamu, Kela tam ještě přidám a záznam bude, vytvoří se tak
za hoďku, za dvě, nevím, jak dlouho to trvá YouTube, takže vám potom ještě přijde možná notifikace, že vyšlo video, takže to bude tady ten záznam pro lidi, co se dívají takhle živě. No a ještě bych vám chtěl popřát všem krásné a veselé Vánoce. Užívejte pondělek předvánoční a stejně vám asi ještě popřeju nějak lépe na Instagramu, ale kdyby náhodou něco, tak veselý Vánoce vám přejeme společně, kilo, ne? A mějte se hezky. Zatím ahoj. Hello. Nadar. Přišel právě včas. Jo. Hej, ta Jitka, nechápu. Pomerka jedna. Ha ha ha.